Otevírací doba městského úřadu v Litoměřicích se změnila. Zatímco v pondělí a ve středu můžete své záležitosti vyřizovat i nadále v době od 8 do 17 hodin, v úterý a ve čtvrtek je otevírací doba úřadu o 30 minut prodloužena, takže zavítat se je možná od 8 do 15 hodin. V pátek je na úřadu nově otevřeno pouze do 13.30. Na odboru dopravy v Topolčanské ulici se otevírací doba přesunula zpátku na čtvrtek, čímž došlo k jejímu sladění s agendou cestovních dokladů a občanských průkazů na Mírovém náměstí. Vyřídit si v Litoměřicích občanku nebo cestovní pas není ani v době prázdnin žádný problém. První, co je potřeba zkontrolovat, je platnost občanského průkazu, protože v rámci cestování Evropské unie, šengenského prostoru mu stačí občanský průkaz. A pokud cestuje mimo Evropskou unii, tak je potřeba, aby zkontroloval si i svůj cestovní doklad. V tomto případě, i když bude cestovat třeba do Velké Británie, tam i ministerstvo zahraničí a ministerstvo vnitra doporučuje, aby naši občané cestovali už s cestovním pasem. Takže je potřeba zkontrolovat jeho platnost a v případě, že zjistí, že jejich platnost těchto dokumentů se blíží, tak co nejdříve navštívit městský úřad zde u nás v Litoměřicích a doklady si vyřídit. Nemusí přicházet žádnou fotografii, všechno vyřídit zde na místě. Pokud by chtěli zjistit, jak je obsazenost přepážek, je možno se podívat na www.litomerice.cz a případně se ji online objednat.